Ahoj přátelé a vítám vás v novém Vape Talku s Karotkou, ve kterém se uděláme na Wupu Drak M100S v sadě s U-Force L atomizerem. A tohle je prostě bestie. Pojďme na věc. Wupu Drak M100S. Neboli Drak 4 na jednu baterii, jak píše i sám výrobce. Obsahuje tady Gene TT chip a my se můžeme podívat, co obsahuje tady to luxusní balení. Dole je potřeba trhnout papírek, což jak vidíte, tak podle mě nikdy na ničem nefunguje jako správně. Prostě jsem to nikdy nezažil. Otevřeme. Tady máme hezký šoupátko. Vytáhneme ven. A tohle za mě vypadá jako fakticky moc hezky. Jako krásná ukázka luxusního balení, úplně obyčejného čínského modíku. Balení máme předně atomizér, a to tak nějak asi všechno vyndám, k němu je tam i náhradní perexové sklo, samotný modík, a zde je potom ještě krabička s příslušenstvím, tu si taktéž vyndáme, a v ní se nachází jedna dost důležitá věc. Máme tady náhradní okroužky, máme tady žhavící hlavu, USB-C nabíjecí kabel, návody a druhou žhavící hlavu. Jsou tedy v balení dvě, jedna je pro maximální výkon 70 a druhá i potom pro maximální výkon 50, vlastně 5 W. Tak, můžeme si je i rovnou rozbalit, aby jsme se na ně mrkli společně. Otevřeme jednu, otevřeme samozřejmě i druhou. A tady vlastně vidíte ten rozdíl, že ta na 72 W má o dost větší vlastně tu vnitřní spirálku, díky čemuž dovolí větší výkon a silnější potahování právě, takže díky tomu ten výkon ustojíme. Tak, žhavící hlava tu je nutné vložit do atomizéru, je to tak, že odšroubujeme spodní část a tady si žhavící hlavu hezky vložíme dovnitř, stejně se ty žhavící hlavy i mění a zasuneme, potom spodní část zase zašroubujeme. A je to. Ze spodu není nutné tam jinak lézt nebo tam na cokoliv sahat, protože airflow se nastavuje tady takhle hezky nahoře zavřeno a tady pěkně otvíráme. Na horní straně potom náustek typu 810 a šroubovací nebo bajonetové spíše horní plnění. Máme tady dva plnící otvory, respektive jeden z nich je vždycky plnící a ten druhý se potom stará o to, aby šel ven vzduch, tím pádem nedošlo k přechlastání té žhavící hlavy během plnění. I tak doporučuji i hned po plnění samozřejmě zavřít a nijak se nezdržovat. Pro obě dvě žhavící hlavy opravdu intenzivně doporučuji likvidy s poměrem 70:30, tím pádem většinu shaken vapeů mícháme pouze s čistým VGčkem. A před prvním použitím necháme alespoň 10 minut odstát, takže si to dáme bokem a můžeme se mrknout na samotný modík. Výrobce se chlubí, že ten modík je osazený, tady se na něco přilepilo, opravdovým dřevem a musím říct, že to dřevo vypadá vážně pěkně a i na posah, na pošach je moc příjemné, opravdu má člověk pocit, že to je skutečné dřevo, takže jim to tak nějak jako věřím. Tady potom laserem vypálené Drak M100S Gene TT. Zepředu máme USB-C konektor, multifunkční zámek, nastavovací tlačítka, barevný displej, žhavící a ovládací tlačítko, na horní straně potom závy typu 510, který je samozřejmě nerezový, ze zadu takhle nic a ze spodu máme slot pro baterii, a to 21700, 2700 nebo 18650, když použijeme redukci. Já tady mám parádní baterky od Golisy, takže nepotřebuji používat žádnou trapnou redukci, prostě ji tam šoupnu a pětiklikem, no tady vlastně nic, nemusím pětiklik, modík zapnu. Vlastně ten šoupátko dole ve standardním stavu vám zamkne vlastně výkon a zamkne nám i žhavení, ale co když tohle to nechci, tak podržím plus a minus společně, dám si switch a tady si můžu vybrat, co to má zamykat. Celý mod, nastování výkonu, nebo teda vypínání modu, zamykání wattů pouze, nebo takhle. Je tedy na vás, k čemu vlastně vy ten spínač použijete. V menu je potom vlastně smart režim, RBA režim, který vám do toho nekecá, eco režim, který se snaží šetřit baterku a TCčko. Takže takhle. A dále potom si můžeme nastavit ještě barvičky na displeji. Zelená, růžová, potom purple, to je spíš modrá, žlutá. Ukažte mi tu vaši fialovou. No dobře, ve skutečnosti je to fialová. Na tom displeji kamery to vypadá spíše do modra. Já si myslím, že docela pěkně se tam k tomu hodí ta klasik, která je taková hnědá a ladí mi s tím modíkem. Mám tedy režim smart, takže našroubuju atomizér. Šup tam s ním.
a modík mi nechal ten výkon, který tam byl nastaven. Což mě docela překvapuje, upřímně řečeno. Čekal jsem, že ho nastaví nižší. Já osobně doporučuji, když se píše 70 W, nastavit si třeba 60, vyzkoušet si to a případně ten výkon zvýšit. Tak to bychom měli. Můžeme jít zpátky do studia a můžeme si o něm pokecat. Po dlouhatánské době tady mám opět sadičku nabouchaného modu a k tomu atomizér, který zvládne vyprodukovat až neskutečné množství páry. Sakryž, kde je ta doba, kdy jsme všichni nadšeně čekali na další smoky TFV nesmysl, který dělali víc a víc páry a zvládali výkony i přes 200 W. A mám pocit, že jeden zvládnul i přes 300 W. Škoda, že ta videa už prostě jednoduše neexistují. To bylo prostě jiná doba. Dneska tomu vládnou všechno. Tady ty malinkatý věcičky. No nic. Pojďme na Draga M100S. Mohli jste tomu dát asi trošičku lepší název, ale OK, dejme tomu. Samotný modík je, a víte co, začneme tím atomizerem, pak pojedeme na mod. Atomizer samotný Naustec 810. Velice příjemný. Pod ním je potom tedy bajonetové plnění, to je za mě osobně rychlé, jednoduché, ale víte, kdyby bylo vysouvací nebo vyklápicí, asi bych byl o něco šťastnější. Pokračujeme takovou moc hezky designově schovanou regulací airflow, která se otáčí stále dokola, takže nemá zastavování. Potom bubble sklo, které překvapivě nevypadá úplně nevkusně, a základna atomizéru. Přehled o stavu likvidu je perfektní. Schopnost tvořit mraky toho atomizéru je prostě brutální. Je šíleně, vidím, jak mu tady teče po tom stole ten oblak. Možná bych se mohl trošičku zvednout výkon, a tě větší sranda. Je prostě masakr. Je mezi váma někdo, kdo jede takhle brutální mraky? Hoďte mi to do komentářů. Já se přiznám, že DL-ko jako už fakt dlouhodobě nejedu, ale vždycky mě baví něco takového pro vás otestovat. Co se týče podání chuti tohoto atomizéru, tak od něj nelze moc očekávat. Ve své podstatě za mě se do toho nejvíc hodí úplně jednoduché, ovocné nebo nějaké osvěžující likvidy. Dávat do toho nějaký složitější dezert vůbec nemá smysl. Ten atomizér totiž tu chuť podává velmi jednoduše, až by se dalo říct slitě, a dost vytahuje sladké tóny. Takže podání chuti toho atomizéru je takové zkrátka jednoduše ploché, ale se sakramensky výrazné, protože jako na 70 W máte chýbl páry, takže máte tý chuti jako fakticky hromadu, ale je to prostě jednoduše hodně koncentrované. Takže prostě chode hasingovej atomizer v balení. Pojďme na samotný modík. Za prvé, co chci říct, tak to dřevo na těch zádech, nebo na bocích a na zádech zároveň, je za mě osobně jako fakticky moc příjemný materiál. Hlavně v tom, že ono jakoby hřeje do ruky. Je to fakticky jako moc příjemné a strašně dobře se mi ten modík drží. Mám z toho úplně takovej jiný pocit. To dřevo je potom kombinované se s klasickou vlastně slitěnou zinku, to znamená s kovem, a působí to za mě osobně velmi hodnotně. Ve spodní části už máme tedy vlastně prostor pro baterie 21700, 2700 a 18650. Za mě osobně nemá vůbec žádný smysl dát 18650, pokud jich nemáte 15 doma, a rovnou si do toho kupte od Golisy vlastně 21700, ať vám to vydrží co nejdíl, protože samozřejmě výkon nad 50 W hodně rychle papkají baterku. Takže tak. Na přední straně máme už potom žavící tlačítko, velký barevný displej, nastavovací tlačítka potom jsou dole, mechanické šoupátko a USB-C konektor pro nabíjení baterie uvnitř modíku. Můžete ji samozřejmě naprosto bez obav v tom nabíjet. Jo, vím, že jsou nějaký experti, kteří řeknou, ne, radši nebíjejte nabíječkou. Myslíte si, že ta čínská nabíječka má lepší nabíjecí obvod než ten čínský modík? Je to pouze čistá teorie. Tak, jinak, k té přední straně mám jednu jako docela zásadní výtku, a to je to, že ten displej není moc dobře čitelný na sluníčku. Ten jeho jas je opravdu dost bídný. Ono, ta čísla jsou aspoň jako bílá, ale všeobecně takhle, jako mám tady nějaký daylight, nějaký světla, a je to takový jako, že jo, dobře, vidím to, ale už když si vydám telefon s automatickým jasem, tak vidím, že zkrátka jednoduše ten jas je mnohem vyšší a je to mnohem příjemnější. Že ten jas by mohl být zkrátka jednoduše o něco lepší. Na displeji potom vidíme nastavený výkon, procenta baterie, počítadlo potahu, volty, odpor a samozřejmě dobu potahu, takže zkrátka jednoduše úplně všechno možného. Vzhledem k tomu, že se jedná o sadu modu s atomizérem, tak bych vám doporučil to používat ten režim Smart. Ideální volba podle mě. Jo, pokud samozřejmě někdo si to koupí na užívání s tím atomizérem, tak jsou tam k tomu potom další režimy. Ten modík je za mě osobně velice povedený, kromě toho displeje výborně se drží, dobře funguje, žhavení je velmi rychlé. Prostě jako i hned. Pamatuju dobu, kdy jsme řešili, že to žhavení má třeba půl vteřiny prodlevu, a dneska to je všechno prostě jako hned.
A zkrátka mi, že celá ta stanička vám dává přesně to, co po ní chcete. Funguje, sacramentsky dobře vypadá a produkuje obří oblaka páry. Hoďte mi do komentářů, co na to říkáte, mějte se moc krásně a zase příště. Čau.